Dobrý den, já jsem strašně ráda, že jste všichni tady, moc si toho vážím a vážím si toho, že jsem měla možnost setkat se s tak úžasným textem, jako je Hana, a s jeho autorkou. Moc by mě zajímalo, jak jste vlastně na ten námět přišla? Mě hodně lidí říká, že to je knížka o holokaustu, ale já tak tu knížku vůbec nevidím a ona vlastně tak ani neměla vzniknout, protože úplně na začátku té knížky byla událost, která se odehrála v mém rodném městě Valašské Meziříčí v roce 1954. Tam vznikla tyfová epidemie. Jak se dá soudit, tak už z obalu vznikla tehdy ze zákusků, které se prodávaly v místní cukrárně a bohužel tehdy ve městě nebyl vodovod a stalo se, že do studní pronikly nějaké splašky a všichni lidé, co snědli zákusek z oné cukrárny, která brala vodu z té studny, onemocněli tyfem. A protože my jsme taková mlsná rodina, už tehdy asi v roce 1954 jsme asi byli taky takový mlsní, tak moje babička tehdy koupila KMDŽ krabici zákusků. A všichni onemocněli, ale takovou lehčí formou, jenom chudinka moje babička tehdy dostala opravdu tak strašně, nebo onemocněla tím tyfem tak moc, že musela být převezena do nemocnice. A tehdy ve Valašské Meziříčí nemocnice nebyla, tak se dostala do nemocnice v Uherském Hradišti. A protože, jestli víte, možná nevíte, ale ten tyfus to doprovází opravdu vysoké horečky a ona v těch vysokých horečkách bloudila po chodbách té nemocnice. Podařilo se jí najít snad jedno jediné nezamřížované okénko, které bylo na záchodě té nemocnice, přistavila si židli, podařilo se jí protáhnout tím okýnkem a vypadla z druhého patra, ale měla velké štěstí v neštěstí, že dopadla na takovou střížku nad vchodovými dveřmi, která stlumila její pád, takže sice byla velice polámaná ještě k tomu tyfu, ale přežila. No, samozřejmě, když se něco takového v rodině stane, tak se o tom vypráví. Takže já jsem věděla, že ta tyfová epidemie v Meziříčí byla, ale zjistila jsem, že hodně lidí v našem městě to prostě neví. A tak jsem si říkala, protože už jsem v té době psala, že bych chtěla mimo jiné o tom napsat. A začala jsem si k tomu vyhledávat informace a zjistila jsem další věc, kterou jsem samozřejmě mohla o našem městě tušit, že kdysi během druhé světové války nebo ještě před druhou světovou válkou ve městě žila poměrně početná židovská komunita, kterou v září 1942 odvezli transportem někam, já vím kam, nejdřív do Ostravy, potom do Terezína a potom do různých táborů a do toho města se nikdo nevrátil. Ono to několik lidí přežilo, ale do města se nevrátilo. A co mě na tom tak zaujalo nejvíc, nebo co mě přímo i polekalo, bylo, že to město na ty své lidi úplně zapomnělo. Jediný památník, který byl vybudován na jejich počest, byl vybudován až po roce 2000, a to právě na iniciativu jednoho z těch přeživších, který se teda do města nevrátil. Byla to iniciativa pana Michaela Honeyho, který co by malý chlapec se jmenoval Miša Honeyvaš a všemi těmito událostmi prošel. A právě z jeho vyprávění já jsem hodně čerpala, takže všechny ty události, které jsou v té knižce popsané, by měly být popsané správně. Ta knižka je úžasná, fascinující, je napsaná nádherným jazykem a zcela právem získala tento ohlas, který získala, je úžasná. Já jsem třeba cestou sem v tramvaji se dala do řeči s nějakou paní, která říkala, že sem jede a já jí říkám, my budeme křtít knížku Hana, znáte to? Jo, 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 to znám, přijdu, všichni to znají. To mě přijde taky jako, šlo to vlastní cestou nebo to mělo nějakou kampaň? Teda to je hrozný slovo. Hana je vlastně moje třetí kniha. Všechny moje knížky vyšly v nakladatelství Host a ta první kniha se jmenovala Slepá mapa. A je fakt, že vyšla, já to teda říkám nerada, ale přiznám to v mých 50 letech, takže všichni jako se divili, kde se kdo najednou objevil s takovou knížkou. A ta knížka, přestože neměla příliš velkou publicitu, tak získala už přece jenom své čtenáře.
Když vyšla moje druhá knížka, tak už mě tak pár lidí znalo, takže už si tu knížku začali kupovat a potom, když se objevila Hana, tak prostě už jsem měla svou čtenářskou základnu. Ale hlavní podíl, bych řekla, na věhlasu té knihy mají mladí lidé a takzvaní booktubeři, kterým opravdu musím poděkovat, protože oni mi udělali úplně nezávisle na mě tak obrovskou reklamu a tak mě všude vychválili a na tom internetu, kde jsem otevřela internet, tak tam byla Hana, takže si myslím, že díky nim se ta kniha dostala do takového širšího povědomí, no ale samozřejmě je to, protože ta kniha je dobrá. Ano, ano, to víme všichni a krásně to podepíšeme. Mně se na té knížce velmi líbí to, jak je motivicky vystavěná. A vlastně to strašně oceňuji u všech příběhů a dělá mi to radost, když se pro mě jako čtenáře ten příběh začne skládat z těch kousků stavebnice a ten poslední kousek tam prostě ten autor vrazí v poslední stránce, v poslední větě a ten puzzle se cvakne a drží naprosto pevně a nemůže se rozsypat. Chci se zeptat, jak moc jste na to myslela a jak moc se vám to prostě přihodilo? No, to jsou právě ty věci, co mě na psaní baví, protože ono, myslím si, že skoro každý, já vždycky říkám, že každý máme svůj příběh. Jako lidé mi říkají, ale můj příběh není vůbec zajímavý, jako o tom by se napsat nic nedalo. O každém z nás se dá napsat velice zajímavý příběh, protože stačí se jenom na ten příběh podívat z určitého úhlu. A právě ho nějakým způsobem poskládat. A to je to, co mě na tom psaní baví. A zároveň se snažím, někteří autoři říkají, že ke knize prostě nepotřebují příběh, že v knize je důležitá myšlenka, nebo že je baví vystihnout nějakou atmosféru, postihnout nějakou dobu. Ale já mám ráda příběhy, já miluju ty příběhy. A když jsem tu knížku, vlastně už svou první knížku psala, všechny mé knihy jsou takové příběhové, tak pro mě ten příběh byl tou jednou součástí té knihy a to, co tu knihu dělá, si myslím, něčím zvláštní, každou knihu, je právě, že té knize dáte nějakou myšlenku, což u této knihy měla být nějaká naděje, nějaké povzbuzení do dalšího života, což doufám, že tam vidět je. Určitě. Tak se mi to povedlo. Když jsme dočítali poslední řádky, tak jsme si s Lenkou říkali, a teď to je vlastně velký hepáč, viď? No já si musím přiznat, že jsem s tím měla docela přece problém, ne? Že jsem vlastně skoro plakala, takže mě to moc hepáč nepřišel, ale to byl tak jako, ten konec je pro mě tak emotivně silný, že i když jsem to četla po několikáté, tak jsem prostě měla, jsem se tak jako zajíkala, takže jsme to dělali několikrát, jo, tak já nevím. Hepáč to asi vlastně jako je, v tom poselství. Ano, já ten hepáč cítím v tom poselství. Po těch všech hrůzách já to cítím jako prostě velký hepáč. A musím říct, že plakala nejenom Lenka, ale plakala i Tereska, která čte první část té knížky. A já to mám strašně ráda, když musíme přerušit natáčení, protože ta herečka říká, že si musí vybrat. Ale to neříkej, to oni si to nekoupí. Oni budou říkat, že smutnou knihu nechci. Ne, to není smutná. To není smutné, to se i zasmějete. Není to smutné a má to prostě obrovský krásný hepáč. Pojďme se dostat od knihy psané, kterou možná znáte, k audioknize, kterou určitě neznáte, protože je tady jako horká novinka a my jsme se teď sešli proto, abychom ji společně s vámi pokřtili. Knížku, jak už víte, vydalo vydavatelství Johann Hodbook a jejího načtení se zhostily dvě herečky. První dvě třetiny čte mladá, nesmírně talentovaná herečka z divadla Pod Palmovkou, která se jmenuje Tereza Dočkalová a která by tu strašně ráda byla s vámi, ale nemůže, protože je s divadlem Na Šňůře v Německu. A já se ptám do zvukového centra, jestli máme Terezčin pozdrav. Dobrý den, jmenuji se Tereza Dočkalová a jsem právě v Německu. Zdravím všechny návštěvníky světa knihy a zároveň chci moc pozdravit paní autorku a taky Lenku Vlasákovou. Hana je moje první zkušenost s audioknížkou a mám velkou radost, že je to právě Hana, protože ve Valašském Meziříčí, kde se většina děje odehrává, se seznámili kdysi moji rodiče.
Hana je skvělá knížka, je to jedna z těch knížek, kterou člověk přečte jedním dechem, a tak mi nezbývá, než doufat, že to pro vás bude stejně silný a hluboký zážitek jako pro mě, když jsem se s Hanou potkávala ve studiu. Přeju hezký veletrh. Tolik Tereska Dočkalová, která mě ještě dnes v noci nad ránem psala SMSku zdravím z Chemnic, dobře to tam dneska odpalte. A myslím si, že by stálo za to poslechnout si i kousek toho, jak Tereza Dočkalová, která mimochodem, kdo jste se dívali na předávání letošních tálií, tak víte, že Tereza Dočkalová získala tálii letos a je to už její druhá tálie, první dostala před pár lety za talent do 33 let. Takže tahle ta Tereska Dočkalová by nám teď mohla kousek přečíst. Tak asi nám to úplně nehraje. Dáme zvukařům ještě chvilku šanci bojovat s technikou. A víte co, uděláme to jinak. Než zvukaři vybojují svůj boj s technikou, tak já poprosím Lenku, která četla poslední část, aby nám kousek přečetla živě. Hlavu mám plnou mlhy. Občas je neproniknutelně hustá. Tak hustá, že jí neprosvětnou žádné myšlenky. To je stav, který považuji za štěstí. Pak se ale mlha zprůhlední a obrazy se vrátí. Valí se na mě ze všech stran a není před nimi úniku. Hrudník se mi stáhne úzkostí a plíce bolestně lapají po dechu. Strach mi svírá celé tělo a podráží mi kolena. Z mlhy vystupují postavy. Jasné, mnohem jasnější než skutečný svět. Promlouvají ke mně, křičí na mě, vyčítají mi, že jsem stále ještě tady a mlčím. Nemluvím o nich. Chci je znovu nechat zemřít ve svých vzpomínkách. Jak bych o nich mohla mluvit? Nikdo by mi neuvěřil. Nikdo neví, kolik utrpení dokáže člověk snést. Říkám jim to. Pořád dokola je prosím, ať už mě nechají být, nebo ať mě konečně vtáhnou k sobě do světla stínu. Nechtějí. Ještě ne. Jediné, co od života chci, je, aby mě pustili ze svých spárů. Proč se mě tak drží? Když jsem viděla, jak snadno opustil ty, kteří se ho chtěli snažit uchovat, protože měli na světě někoho, na kom jim záleželo. Někomu, komu záleželo na nich. Já už nikoho takového nemám. Nebo jsem si to alespoň myslela, když jsem vystupovala z vlaku na peron Meziříčského nádraží. A vám ale vybrali zrovna takovou strašně smutnou ukázku, jako já vždycky, když čtu na těch čteních, tak já čtu teda daleko takovou jako optimističtější a takovou jako, aby... No, tak jako ta naděje tam je na konci, ne? No. Já jsem si myslela. Takže byste to vybírala sama? Já ne, aha. Ne, to jsem vybrala já, to jsem vzala tady ze začátku té pasáže, kterou Hana začíná. My jsme se s paní autorkou před začátkem křtu shodli na tom, že ty jsi byla ta jedna, jediná a pravá, kterou jsme obě slyšeli v té roli. Řekni nám něco o tom, jak se ti to četlo. Pravdu? Jedině. Pravdu. Jedině pravdu. Tak já se musím přiznat, je to moje druhá audiokniha a pro mě je to strašně jako těžký obor. Já se totiž na sebe to musím říct, já se prostě přeříkávám, zadrhávám. Já jsem pochopila, že jsem vlastně dyslektik jako moje dítě. Takže pro mě jako, já hrozně děkuju paní režisérce, že se mnou měla takovou jako opravdu nebeskou trpělivost, protože mě to jde určitě hůř než mým jako kolegům. Ale já myslím, že je důležitý ten výsledek. Děkuju. Ty jsi tu knížku předtím znala?
Ano, já jsem tu knížku předtím znala, to bylo hrozně krásné. Já jsem natáčela něco v Brně, měli jsme tam takovou úžasnou, nebo takovou úžasnou pomocnou režisérku Zuzku Mateovou. A Zuzana je velký čtenář, já jsem taky velký čtenář a my jsme si neustále během toho natáčení předávali různé knihy. A ona v jeden moment za mnou přiběhla a řekla, tak to si přečti, to máš prostě, to přečteš hned. A měla pravdu, já jsem si vzala knížku, přečetla jsem ji, za 3 dny jsem ji vrátila a říkám, Zuzano, to je nádherný, to je prostě úžasný. A tou dobou už mi právě volal Martin Pilař, majitel One Hot Book a poprosil mě, jestli bych nenačetla jednu knížku a jak jsem natáčela a četla jsem to, tak jsem říkala, jo, dotočím, přečtu si, je na to čas. No a když jsem si vlastně otevřela ten text, to, co mi Martin poslal, tak to byla tahle ta kniha. To byla ta, co mi dala ta Zuzana, co jsem tak zhltla prostě během 3 dnů. Já jsem jenom si prostě, jako jsem jí nadšeně psala, říkám, Zuzanko, já to budu prostě načítat. To je prostě, to je úplně neskutečná náhoda. Takže já jsem byla prostě strašně šťastná, byla jsem hrozně potěšená, protože ten příběh je jako vlastně v té jednoduchosti je silný. A já se teda shoduju tady s paní Alenou, že já teda na knihách, jestli něco miluju, tak miluju příběhy. A já to miluju i na divadle, pro mě vlastně i na filmu, pro mě vždycky jako nejpřenosnější pro lidi je jakoby příběh. Ani atmosféra, ani prostě jako to, co se myslí okolo. Pro mě, pokud se tam to není to nosní, ten příběh, tak se to vlastně těch lidí nedotkne. Aspoň já takovouhle jako divák zkušenost mám. A i jako vlastně jako herec tu zkušenost mám. Takže jestli vám něco můžu doporučit, tady je prostě velmi silný, hluboký, dojemný, taky jako lidský příběh, jako s velkým rozměrem, s velkou láskou, s velkým pochopením. A já jsem se do té knížky prostě zamilovala, takže já ji jenom můžu doporučit, to je všechno. Děkuju, já doufám, že to neříkáte, protože jsem vám slíbila roli. Já jsem totiž říkala, že mě se ptali třeba včera v rádiu, se mě ptají, jestli když ten film bude, teda pokud ta knížka bude sfilmovaná nebo zpracovaná pro televizi, koho bych si představovala v hlavní roli. A já ještě než jsem vůbec věděla, že vznikne i třeba audiokniha a že vy to budete číst, tak já jsem vždycky říkala, to Lenka Vlasáková, protože vy se pro to hodíte. Takže vy se hodíte i pro to čtení. My jsme si tady tak pěkně lichotíme, jo? Tak jako... No a tak si ještě polichotíme v rámci One Hot Booku. My jsme prostě v obsazování herců dobří, no. Já ještě se chci zeptat, Lenko, já o tobě vím, že ty máš ráda audioknihy. Já miluju audioknihy, ano, to je pravda. Ano, to je pravda. Proč? Já bohužel hodně času trávím v autě, tak mi to přijde opravdu jako smysluplné trávení toho času. Jsem nadšená, velmi ráda potom telefonuji svým kolegům, když se jim nějaká audiokniha povede. Ráda se zaposlouchám, asi možná já jsem vyrostla hodně na tom, že mi někdo čet příběhy nebo pohádky, takže já si ráda vlastně jako tak jako spočinu v tom, že poslouchám. A bohužel taky můj muž tolik nečte a mý děti jako sice čtou nebo se snaží, ale tak vlastně jako jsem zjistila, že jako ta literatura může pro lidi přijít nebo pro ty mý děti nebo pro tu moji rodinu přijít i takhle skrz audioknihy. Takže já to beru i takhle vlastně jako, když to povýším, tak jako vzdělávací, jako tam vidím ten moment. Ale já se prostě jenom ráda zaposlouchám do příběhu. Já často slýchám debaty o tom, jestli je lepší kniha nebo audiokniha, jestli dotyčný raději čte nebo poslouchá. Já mám na to svou teorii, že to jsou dvě rozdílné věci, že ty věci se mezi sebou prostě nevylučujou, že každá z nich slouží k jinému účelu. Jak to vnímáš? Pro mě vlastně ten člověk, co to čte, tak mi to nějakým způsobem zprostředkovává. To jako chápu, jako že na tom někomu může vadit, že už to zprostředkování toho už může být takový jako navádějící. Když si to čtu, tak tam mám tu fantazii svobodnější. Ale mě to zatím jako vůbec vlastně nevadí. Já vám teďka řeknu, já jsem si teďka zrovna od vás, jsem poslouchala Larse Keplera Lovec králíků. A protože jsem netrpělivá a tím autem jsme nejezdili tak často, tak jsem si to dočetla, jo. A vlastně ani jedno mi nevyrušilo, jo. Po půlku jsem si od Pavla Rimského jako značením poslechla, protože on to čte úplně skvostně. A zároveň prostě jsem ukojila tu svoji netrpělivost, protože to je detektivka, takový thriller, který prostě vás nenechá spát, takže jsem to doma dočetla. Takže mně se to vůbec jako nekříží, nebojuje to spolu, mně to vyhovuje oboje. Já znám lidi, kteří říkají, já si tu knížku napřed přečtu a pak si ji poslechnu. Nebo i popráceně. No to jsem udělala v oboje. Jo. No. A co vy a audioknihy?
Já jsem prozatím audioknihami nepolíbená, takže, ale takže polepším to napravíte. Se. Ano, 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 polepším slibujete se. To teď tady no, přede všemi. Já hlavně musím říct, že já čtu opravdu hodně a knížka je pro mě jako nepostradatelný společník, ale co já teda poslouchám, tak to čtu, to poslouchám večer před spaním v rozhlase četbu na pokračování. Takže si myslím, že to je vlastně obdoba. Ano, to je vlastně totéž. Já jsem, jestli můžu mluvit o sobě, vlastně vyšla z toho, že jsem působila jako dramaturg v Českém rozhlase, mimo jiné i četeb na pokračování. Rozdíl mezi současnou moderní audioknihou a rozhlasovou četbou na pokračování je prostě pouze jenom v tom, že ty rozhlasové četby bývají velmi razantně zkrácené, protože se musí vyjít do nějakého formátu, zatímco v audioknize dostanete tu knihu tak, jak ji autor napsal. To je vlastně jediný rozdíl, jediný bonus pro vás, kteří jste zvyklí poslouchat četby na pokračování z rádia. Já, jestli jsem dobře pochopila pantomimu ze zvukového centra, tak hlas Teresky Dočkalové už hraje, tak schválně, jestli se to povede na podruhé. Vydavatelství One Hot Book uvádí audioknihu Alena Mornsteinová, Hana. Té neděle, kdy se můj svět začal otáčet špatným směrem, byl tatínek celý mrzutý, přestože se snažil nedávat to najevo. Nejdříve jsem si myslela, že se zlobí kvůli mojí ledové koupeli, ale tentokrát jsem v tom byla nevině. Maminka slavila 30. narozeniny a tatínek byl nesvůj, protože oslava narušila jeho pravidelný denní řád. Nemohl jít do své dílny, sednout si ke stolku a dávat do pořádku to, co dát do pořádku šlo. Musel se posadit do obývacího pokoje k slavnostně prostřenému stolu se svojí ženou, třemi dětmi a švagrovou Hanou, se kterou svůj vztah do pořádku prostě dát nemohl, i kdyby chtěl. Důvod byl prostý. Švagrová byla stělesněním výčitky. Každé její slovo, každý pohyb a pohled mu ukazovali, jak moc ho nemá ráda. Trávit s ní čas u jednoho stolu bylo pro tatínka stejné utrpení jako pro mě. Já jsem se tety Hany bála. Seděla na židli jako černá můra a jenom zírala. Nikdy si na sebe neoblékla nic barevného. Přes černé šaty s dlouhými rukávy nosila i v zimě, i v létě černý svetr s kapsami, na nohou černé punčochy a kotníkové šněrovací boty. Nikdy jsem ji neviděla bez šátku, což jsem docela chápala, protože i když ještě nemohla být tak stará, všimla jsem si, že jí spod šátku čouhají bílé vlasy. Proč si ten svetr nikdy nesundá, ptala jsem se maminky. Všimla si, jak je hubená, řekla mi, a hubení lidé bývají zimomřiví. Kdyby jedla, jak se má, tak by tak hubená nebyla. Jenom ujídá ten chleba, co nosí po kapsách. Proč si raději nevezme něco pořádného? Nebo dospělí můžou drobit všude, kudy chodí a děti ne? To je pořád samé pro. Tak jo, víc si doposlechněte v audioknize. Jaké to je pro autora poslouchat svou knihu načtenou? Je to zvláštní, ale já to poslouchám, jako kdybych to nenapsala. Já už mám tu zkušenost, právě Hana byla i jako rozhlasová četba a já jsem to poslouchala a já jsem se dokonce i chvílemi dojímala. Já jsem si, a pak jsem říkala mému muži, ježiš, já jsem to tak dobře napsala. Jo? Já se umím i pochválit, kdo jiný vás pochválí někdy, když se nepochválíte sami. No. Ale teda, když jsem u toho chválení, my jsme zapomněli zmínit, vy jste zapomněli, to bych neměla říkat já, ale tak já to musím zmínit, že vlastně ta kniha Hana dostala předevčírem cenu Česká kniha a dostala ji v obou dvou kategoriích, a to jak v tu hlavní cenu, tak i tu cenu studentskou. Takže jako asi je to fakt dobrá kniha. Gratulujeme! Ale to jste měli říct vy, teď to vypadá, že se vytahuju. Ne, to je moje chyba, že se... Ale mě to mrzelo, že by to tady nemělo zaznít. Ne, to jste udělala výborně, protože já jsem nějak tuhle informaci ještě ke mně nedolezla, omlouvám se, moje fópa. Tak nechcete se na něco zeptat, když máte tu jedinečnou příležitost? Nikdo? No v tom případě asi přistoupíme k slavnostnímu křtu. V tom případě potřebujeme pana majitele a producenta vydavatelství One Hot Book, pana inženýra Martina Pilaře.
Tak teď mě normálně šéf zastřelil, jo. Asi mě něco vrací. Tak. Já myslím, že popřejeme společně Haně knižní i audioknižní, co? Abyste si ji s chutí poslechli a aby se vám líbila. Příští knihu už vás nevydám. Příští audioknihu u vás nevydám. A to teda, jako když jsme u toho chválení, to byste udělala škodu, protože my jsme nejlepší. Podívejte se na ceny za audioknihu roku loňskýho a uvidíte. To je ta samochvála, já jsem se to naučila od vás. Šéfe, něco řekni. Dobrá. Tak omlouvám se tady paní Morštejnovi. Já jsem koupila to tím špuntem, ne ona. Aha, dobrý, tak ať se daří. Jo, počkej. Tak už to tady všechno plave. Tak jo, děkujeme.